tohle video tě fakt překvapí, protože jsme si koupili ty nejšílenější a nejdivnější hry a zkusili si je zahrát. Takže jestli tě zajímá, kdo v nich vyhrával a kdo ne, tak se rychle posaď, klikni na like a dívej se až do konce. Čau, já jsem Fizi a vítám vás z svýho dalšího videa. Lidi, v dnešním videu mě společně s Kájou a Vítou napadlo zahrát si 4 nejšílenější hry, které si můžete koupit v obchodě. A pokud byste některý z nich chtěli, tak rozhodně hned teď běžte do popisku na stránku fizishop.cz. Každopádně, dneska si myslím, že vás ty hry fakt překvapí, tak rozhodně sledujte až do konce. A pokud se vám takovýhle videa líbí, tak rozhodně můžete jít dolů, kliknout na tlačítko odběru a hned vedle na tlačítko zvonečku, ať už o žádný další takovýhle videa nepřijdete. Tak jo, já to nebudu okecávat a myslím si, že rovnou si můžeme zahrát první hru. Taky lidi, máme před sebou úplně první hru a v téhleté hře máme takovýhleho panáka. A co s ním budeme dělat? No, budeme mu šahat do nosu, vytahovat mu nudle a každý si musí vždycky vytáhnout 2 nudle. A když zatáhne za špatnou, tak tomu panáčkovi vyletí mozek z hlavy a tím pádem prohrál. No tak začne třeba Kája, dámy mají přednost. No, to jsem na tebe zvědavej. Tak pojď. Vytáhni si nudličku. No, pořádně se zašťourej v tom nose. Tak co, jde to? Tak, jedna leze. Fuj. Tak nějaká dlouhá. Máš štěstí, tak druhá. No, tak, vytáhni si ji. Já mám 2, ale. Dobrý, tak jo. Momentálně jsem na zadě já, Kája měla štěstí. A jedna ti tam visí rovnou z toho nosu. Tak já si ji vemu. Jedna. Dobrý. To jo, teďko se tam musím víc zašmátrat. Tak. Doufám, že zrovna mě nevyletí ten mozek. Dobrý, druhá. Tak no. Jo, Vítě, jsi na řadě. Tak to jsem zvědavej. Tak, pěkně si tam zašťourám. No. Fuj. Oni ty nudle jsou docela slizký. Tak, jedna už leze. Dobrý. No a ještě druhou. Tak. To mi nejde vytáhnout nějak, ale mám jí. Tak teď může jít zase Kája. Teda. Kájo, tak uvidíme, jestli máš štěstí nebo smůlu. Tak uvidíme. Oh. Tak. Jde. Jde to? Dožáhneš tam? Mám moc velký nos. Jsou tam ještě nějaký nudle? Jsou, ale má moc vzadu. No, musíš tam pořádně zašťourat. No, vytáhni. Tak, Kája má nudly. Jedna. Dobrý. To jo, tak to se zvědavej, komu to vyletí. To já taky upřímně. Dobrý, no tak jo, teď jsem na zadě já. Tak, šmátrám, tak, jedna. No sakra, snad to nevíde zrovna na mě. A ty jo, nejde mi to vyndat. No musíš pořádně zabrat. Druhá, a spadla mi i třetí. Aha. No tak Víťo, teď je to na tobě. Tak. Ty jo, teď už jsou jenom vzadu ty nudle. Tak. Počkej, skoro jí mám. Vůbec mi nejde vytáhnout. Tak. Dobrý, no teda, tak ta hra je fakt trošku lekačka. No, tak jsem asi prohrál. Dobrý, tak jo, Kájo, tak jsme vyhráli. A lidi, já si myslím, že můžeme jít na další hru. Ta hra je fakt zajímavá. Lidi, máme před sebou druhou hru a tahle je snad ještě bláznivější, protože si budeme muset zavázat oči a potom poslepu chodit po koberečku. A na tom koberečku bude spousta hovínek, takže půjdeme za sebou a ten, kdo jich vyšlapne nejvíc, tak samozřejmě prohrál a kdo nejmíň vyhrá. Takže já si myslím, že jako první může jít opět Kája. Dámy mají přednost a uvidíme, kdo je nejlepší. Tak lidi, jak se můžete podívat, tak hovínka už jsou připraveny a Kája taky. Takže Kájo, jsi ready? Jo. No tak jo. Vidím, ale... No, to je vidět, tak můžeš začít. Tak, no, uvidíme. A musíš fakt dělat kroky. No, tak jedno hovínko se vyšlápla. Vyšlápla si i druhý. No, a Kájo dokonce se vyšlápla i třetí, to ti taky započteme. Tak co, Kájo? No, myslím si, že jsem jich vyšlápla asi 2. Jo, no teda, tak to je zajímavý počet. No, tak to doufám, že já a Víťa budeme mít lepší skóre. Tak jdeme na to, no. Tak tady máš a můžeš jít.
Tak jdu. Tak lidi, jak se můžete podívat, tak už mám pásku přes oči, takže jdu šlapat a doufám, že já žádný hovínko nevyšlápnu. No, zkusíme si to trošku na nečisto, kdybych potom šel někdy v parku, tak aspoň budu mít nějaký zkušenosti. Tak jdeme začít. Tak, dobrý, no, mám štěstí, udělám další krok. Ty jo, lidi, já mám fakt asi štěstí. Tak a fuj. Lidi, upřímně moc příjemný vyšlápnout hovínko není, takže pokračuju. No, snad budu mít jenom jedno. Tak, lidi, a šlapu další nohou, tak. No, a je, fuj, no dobrý. Tak, a jsem asi na konci. Tak jo, sundávám si pásku a lidi, vyšlápl jsem celkem dvě hovínka, takže jsem stejně jako Kája. Tak uvidíme, jestli bude mít Víťa větší štěstí, anebo smůlu. Tak jo, Víťo, jsi připravený? Jo, jsem připravený. Tak jo, dobře. Můžu? Pak mi to sluší s tou páskou, můžeš jít na to. Tak jo, první krok. No. Teď jsem cítil trošku to hovínko. Ale nevyšlápl jsem. Tak, druhý krok. No teda, první. Víťo. Třetí, a vyšlápnu. No. Tak a rychle pryč. Co, Víťo? To bylo celý? No, Víťo, ano. No teda? Jo, tak to jsem to zvládl úplně nejlíp. Ano, vyšlápl si pouze jedno hovínko. No, takže jsem vyhrál. Jo. Ano, vyhrál si tuhle tu legrační hru, takže já si myslím, že můžeme jít rovnou na další. Před náma už třetí bláznivá hra. V této hře si musíme nasadit tenhle ten nástavec na pusu, potom si zalosujeme nějakou kartičku a musíme říct to, co tam je napsaný. No, takže začne třeba Kája? Jo, už je rovnou připravená. Tak prosím. Tak, a můžeš říkat. No, povídej. Jeníček a Mařenka sbírali hrníčky. Jeníček a Mařenka sbírali hrníčky? Perníčky bych řekl. Jeníček a Mařenka mahali perníčky. Jeníček a Mařenka papali perníčky? Aha. Co? No, to bylo jednoduché. Dobrý, Víťo, tak máš pot. No. Super, tak jo. Dám si ho takhle k sobě. Tak, na to jdu já. A dahrý a líže si kartičky. Tak, jdu na to. Cesta do centra města. Cesta do centra města. No, tak to je hodně jednoduchý, ale řekl první, Víťa, takže já. Super, už mám druhý bod. No, teda, tak, a Víťo, můžeš si nasadit nástavec a vzít tak. Si kartičku. Aha, nasazený je. Tak. Zlomená arena pastelka. Zlomená pastelka. Zlomená arena. Ano. Co? No dobrý, Kájo, tak máš bod. No, tak jo, jdeme na druhý kolo. Kájo, si to říkáš špatně s tím letím v puse. Tak. Posloucháme. Ojo, to je šelého razítka. Vůbec jsem nic nerozuměl. Ještě jednou, Kájo. Ojo. To se lehl medvídka. Něco medvídka. Si lehl mi přijde, ale... Něco plyšového medvídka. Tak to absolutně nevím, co je za slovo, Kájo. Já taky ne. Asi se necháme podat. Obejmout plyšového medvídka. Ano. Cože? Výborně. No teda super. No. Ono to tak bolí jako. No, upřímně fakt jo. Tak jo, jdu nazadu já. A po čase se vám začnou hromadit sliny a vytejkat to z pusy. Přesně tak. Tak jo, jdu na to. Zahraj na piano, prosím. Zahraj na piano, prosím. Přesně tak. Jo, přijde mi, že Fizi to říká nejlíp. A tobě ta hra nějak jde. Tak jo, jsi poslední? Tak. Jestli to vlakem do Španělska. Chceš ještě jednou?
Vezmi to vlakem do Španělska. Vezmi to vlakem do Španělska. Ano, přesně co? Tak. No teda, dobrý, tak to vypadá, že v téhle hře je nejlepší Víťa, pak Kája a jako poslední jsem já. No, podle mě Fizi to nejlíp říkal, ale my jsme nejlíp hádali. Přesně tak, takže si myslím, že můžeme jít rovnou na poslední čtvrtou hru. Taky lidi, máme před sebou už poslední čtvrtou hru s tímhletím záhadným záchodem, který má na sobě takovýhle kolo, na kterým si zatočíme, no je to toaletní papír, a ta nám ukáže, kolikrát potom budeme muset splachovat. No a v jednom tom spláchnutí na nás může vystříknout záchodová voda, která moc příjemná nebude. Takže uvidíme, kdo bude mít smůlu. Tak začne třeba zase opět Kája. No, doufám, že ten záchod nikdo nepoužil. To? Tak, no, Káje padla trojka. No. Tak pojď, Kájo, splachuj třikrát za sebou. No, dobrý, Kája má štěstí. Tak jo, lidi, jdu si zatočit já. Tak, no, lidi. Taky třikrát. Taky třikrát, tak jo, jdu na to. Raz. Dva. A fuj. Tři. Teda, tak to je fakt nepříjemný. No, no, ten záchod to na tebe úplně vystřížil. Fuj, Víťo, chceš to taky ještě zkusit? Jo, já si to zkusím, protože si myslím, že na mě to nestříkne. A fuj, lidi, opravdu tohle nechcete. No, taky třikrát. O, kež by to na Víťo vystříklo. Dva, tři. No, no, tak to vypadá, že jediný já mám smůlu v téhleté zajímavé hře. A upřímně vám nedoporučuju, aby to na vás vystříklo, protože to fakt příjemný není. Takže já si myslím, že dneska jsme už asi úplně na konci. Pokud se vám tyhle ty hry líbily, tak rozhodně běžte nebo klikněte na tlačítko lajku, pojďme to dát takových 50 tisíc. Pokud jste ještě neklikli na tlačítko odběru, tak rozhodně běžte nebo a okamžitě to napravte, můžete i vedle na tlačítko zvonečku. A pokud byste některý takovýhle stolní hry chtěli, tak rozhodně běžte ještě do popisku na stránku www.vizishop.cz. Tak jo, mějte se hezky a u nějakého dalšího videa zase čau! Čau! No fuj, ňam. Scháníš nerf zbraně, barevný sliz a nebo chceš mít nový design fyziomerče? Koukni do popisku na stránku physishop.cz a nakup si, co potřebuješ ještě dnes. A hned potom nezapomeň kliknout na tlačítko odběru a vedle na tlačítko zvonečku, ať už ti nic neunikne. Měj se hezky, čau!